Mám na hozíno, tady o prutech. Rybu, co jsou? Viděl jsem je, ale otázka je, jestli ještě chytím. Je 9:30, tak uvidíme, jak to bude brát. Tak přátelé, včera jeden takový, dneska druhý. Takže už bude grilování. No, hezky. Na lovinu máme, bude grilovačka a máme dvě pěkné rybky, takže můžeme opustit to nádherné místo a jdeme zase pokusit dál. Dneska míříme do toho Gionu, jak bylo právě na ceduli napsáno. Teď zase chvilku budeme kličkovat Gionem, než se dostaneme na místní štelplac. Tam vzadu za náma se nechali flíčka, na parkoviště až tak 500 metrů za náma. No a jdeme se podívat do centra. Dostali jsme se k centrální pláži Gionu. Tam je poloostrov před náma se starým městem, tak tam se jdeme podívat. Jsme na krásné pěší zóně, která nás tam doufám dovede. Vánoční stromeček pro milovníky vína. No hezký. Tady ta zvláštní věc, co tady stojí, když si člověk stoupne do prostředka toho kruhu, tak nádherně to zesiluje hluk vln ze spoda od moře. Když to Gion má dvě pláže z obou stran poloostrova, na kterém teď tady jsme, to je poloostrov, na kterém dřív bylo nějaké opevnění s dělama, nějaký batalion, jsou tady palposty pro děla. Jo, tohle to je hezký místo na dovolenou. To bych si dovedl představit. Chvilku v bazénu, chvilku v moři. Jo, pěkný. Teď spadu. Potkali jsme se tady s Augustusem Octaviusem, římským císařem. Rybí tržnice. Dostali se na nejhlavnější náměstí Gionu, na Plaza Mayor. Opravdu pěkný náměstíčko s podloubíma.
tak trošku České Budějovice. Menším. Jo, hezký.